Já se jmenuji Diana Šedinková, je mi 13 a jsem z Ostravy. Co děláš ve volném čase? Modeling nebo něco jiného? No, modeling taky, ale závodně tancuju latinskoamerické tance, taky zpívám v divadle, hraju na klavír a bicí nástroje a ráda čtu. Co ty a kluci? No, zatím nic, jsem ještě dost mladá, tak... A čím myslíš, že by si tě nějaký mohl v budoucnosti získat? No, museli být milí, sympatický, museli bychom k sobě něco cítit asi. To by bylo super. Proč pro tebe mají lidi hlasovat? No, asi za mou odvahu, že jsem se sem vůbec přihlásila. A taky bych chtěla vzkazat, ať se holky hlasí, že to nic není.